Good afternoon. Dobré odpoledne. The talk that I'm going to share parts of with you today is called Life with Great Loss. A to, o čem s vámi chci dnes mluvit, se jmenuje Život s velkými ztrátami, nebo s velkou ztrátou. Every person experiences loss. Každý zažíváme nějaké ztráty. Right now, I have lost the opportunity to be with my wife, who's in another room. A teď jsem přišel o příležitost být s mojí manželkou, která se momentálně nachází u nás nahoře. That's not a very big loss. Není to velká ztráta. I will recover quite well from that loss. A myslím, že se z té ztráty brzy dostanu. But I still have to make a little adjustment not having her here. Ale přesto se trochu musím přizpůsobit tomu, že ji tady teď nemám. But there are many other losses that we have that are harder to recover. Ale zažíváme spoustu jiných ztrát, ze kterých se mnohem hůř zpamatovává. I'm going to ask you to make some mental notes. Poprosím vás, abyste si v hlavě dělali nějaké poznámky. I'd like you to identify some of the big losses you have had in life. Chtěl bych, abyste se zamysleli a v hlavě si uvědomili některé z velkých ztrát, které jste v životě prožili. Make a mental list of some of the very big losses you've had in your life. V hlavě si teď udělejte nějaký seznam těch největších ztrát, co jste v životě měli. Now I'd like you to make a list of losses that you've had in this last year. A teď bych chtěl, kdybyste si mohli udělat v hlavě seznam ztrát, které jste měli během posledního roku. Now make a list of losses that you've had in the last month. A teď si udělejte takový seznam pro poslední týden. And now losses you've had in the last week. Předtím to byl měsíc a teď týden. Sorry, I translated it week before. And then losses that you've had today. A nakonec ztráty, které jste měli dneska. I imagine every one of us has several in each category. A myslím, že každý z nás má několik ztrát v každé z těch kategorií. Would you be willing to share with me some of the losses that you've had in any of those categories? A byli byste ochotni říct některou z těch ztrát v kterékoliv z těch kategorií, kterou jste měli? Jakoukoliv z těch ztrát, co jste měli? Grandma. Babička? Grandma? Mm-hmm. Brother. Brácha? Uh-huh. Any other losses? Mother and father. Mother and father? Uh-huh. Matka a otec? Inženýrský titul. Nedostala. I didn't get the title, you know, after the study. Time. Time, yes. Radost. Joy.
Loss of joy. Experience. Zkušenosti, experience nebo experiences? Yes. Some of the losses are people and relationships. Některé z těch ztrát jsou lidé a vztahy. Some of the losses are personal experiences inside me. Některé z těch ztrát jsou osobní zkušenosti, které jsou uvnitř mě. Some of our losses are very symbolic. Některé jsou takové obrazné, symbolické. Have you ever lost hope? Ztratili jste někdy naději? It's hard to measure. You can't pick it up with your hand. Je to těžké změřit, prostě nemůžete si na to šáhnout. But it's very, very real to us. Ale je to pro nás reálné. Or lost youth. Nebo ztracené mládí. I was looking at pictures of myself when I first came to the Czech Republic. Díval jsem se na fotku sebe, když jsem poprvé přišel do Čech. I was very thin with very dark hair. Byl jsem hubený a měl jsem tmavé vlasy. I have changed much in these years. No a během těch let jsem se hodně změnil. That is gone. A to už je fuč. I am here. Já jsem tady. To je to, co jsem. Has anyone ever lost money? A přišel jste někdy o peníze někdo? Yes. Or lost a job. A nebo jste ztratili práci? Or lost a pet. A dog, a cat. Nebo jste ztratili mazlíčka, psa, kočku? Anything that we attach or bond with can be lost. A cokoliv, k čemu máme náklonnost, nebo s čím se nějak spojíme, tak to může být pro nás ztráta. Does someone have a Bible? Má to někdo Bibli? I would like you to read Ecclesiastes 7, 2-4. Přečtu Kazatele, 7. kapitolu, Ecclesiastes 7, 2-4. Yes. Kazatele 7. kapitolu 2 až 4. Lepší je vejít do domu smutku, nežli do domu veselí. Každého člověka čeká konec. Kdo je naživu, ať na to pomyslí. Lepší je zármutek, nežli smích, smutná tvář, srdce zvelebí. Srdce moudrých je v domě truchlení, srdce hlupáků v domě zábavy. One man who read this said to me, I think the author was very depressed. Jeden člověk někdy si řekl, myslím si, že ten, kdo to napsal, měl depresi. And I said, no, I don't think so. A já jsem říkal, ne, já si to nemyslím. The heart of the wise is in the house of mourning. A srdce moudrého je v domě, kde je smutek. A sad face is good for the heart. A smutná tvář je dobrá pro srdce. How can that be? Jak je to možné? I like laughter. Já se rád směju. I like things to feel good. Rád jsem, když se můžu cítit dobře. But many times those experiences are not honest or not vulnerable. Ale častokrát tyhle zkušenosti nejsou upřímné a nejsme při nich zranitelní. Sometimes we laugh because something's funny. A někdy se smějeme, protože něco je srandovní. But sometimes we laugh because we're embarrassed. Ale někdy se smějeme, protože se cítíme trapně. Sometimes we laugh because we don't know what to do. A někdy se smějeme, protože nevíme, co dělat. But a sad face communicates a truth. Ale smutná tvář komunikuje pravdu. All of us encounter loss. Všichni se setkáváme se ztrátami.
And loss affects all of us. Ztráta nás všechny ovlivňuje. Anything we attach to will hurt when we lose it. Cokoliv, k čemu přilneme, tak nás bude bolet, když to ztratíme. And something inside us says it should not be this way. A je něco v nás, co říká, tak by to nemělo být. Have you ever been angry at death? Byli jste někde naštvaní na smrt? Yeah. It shouldn't be this way. Prostě tak to nemělo být. C.S. Lewis observed, we're not designed for this world. C.S. Lewis si všiml, že nejsme vytvořeni na designování pro tento svět. We are designed to love and be loved, know and be known. Jsme vytvořeni proto, abychom milovali a byli milováni, abychom poznávali a druzí, aby poznávali nás. We are designed to live with our loved ones and God forever. A jsme stvořeni tak, abychom žili s těmi, které milujeme a s Bohem až navždy. But sin entering into the world corrupted all of this. Ale když zlo vstoupilo do tohohle světa, tak to všechno narušilo. And so we are vulnerable to lose that which we are designed to be with. Takže jsme zranitelní a ztrácíme to, pro co jsme byli stvořeni, abychom měli. I'd like to tell you two stories of people who lost a child. A chtěl bych vám vyprávět dva příběhy lidí, kteří ztratili dítě. The first is Steve. První je Steven. His daughter was at university and coming home for Christmas. Jeho dcera byla na vysoké škole a měla se vrátit domů na Vánoce. And she was driving a car and stopped at a stop sign. Ona řídila a zastavila na stopce. And a large truck behind her didn't stop and drove into her car. Jenomže za ní jel kamion a ten nezastavil a vrazil do jejího auta. And she was killed instantly. A okamžitě zemřela. Steve loved his daughter very much. A Steve měl svoji dceru opravdu hodně rád. And it broke his heart that she was gone. A to, že byla najednou pryč, zlomilo jeho srdce. He shared his pain with those people he was close to. A tak se sdílel o tu bolest, kterou prožíval s lidmi, co měl okolo sebe. He shared his pain with God. A taky ji sdílel s Bohem. He did not understand why she died. Vůbec nerozuměl tomu, proč musela zemřít. She did nothing to cause this wreck. Neudělal nic pro to, aby se to stalo. Over the months, he continued to go through the pain of losing her. A během měsíců procházel tou bolestí z její ztráty. Her friends would come over to Steve's house and he and his wife would talk with them. Jeho kamarádi přicházeli na návštěvu a on a jeho manželka s nimi o tom mluvili. And over time he continued to become more and more active again in serving others. A během, jak šel čas, tak se stával víc aktivní v tom, jak pomáhá druhým. He became more compassionate towards other people. A stal se mnohem víc soucitným člověkem s druhými lidmi. And today he is in many ministries serving those who have had great losses. A dneska pomáhá spoustě lidem, kteří prožili velké ztráty. He misses his daughter and yet has wonderful memories of her. A na jednu stranu mu jeho dcera hrozně schází, na druhou stranu má na ní krásné vzpomínky. And he lives in the present day. A dneska žije v přítomnosti. Maria is the second example. Druhý příklad, tím je Marie. Her son was killed on the first day he had a driver's license.
Její syn se zabil první den, co dostal řidičák. He was also in a motor vehicle accident. A on taky se účastnil automobilové nehody. I met her 9 months after her son had been killed. A já jsem se s ní setkal 9 měsíců poté, co její syn byl zabit. She still prepared breakfast for him every morning. Každé ráno mu chystala snídaní. She washed his clothes every week. Každý týden mu prala prádlo. She straightened up his room every day. Každý den mu uklízela pokoj. Now his room did not need much straightening up because he was not there. Jeho pokoj už nepotřeboval uklízet, protože on už tam nebyl. But she did not go into the pain. Ale ona se nešla do té bolesti. She said, no, he's not gone. A ona řekla, ne, on není pryč. She lived as if he never died. A ona žila, jako by on nikdy nezemřel. Imagine what this did to her marriage. Dokážete si představit, co to znamenalo pro její manželství. Every time her husband would mention their deceased son, she would be angry with him. Pokaždé, když její manžel zmínil syna, který zemřel, okamžitě se na něho naštval. When her other children mentioned his death, she was angry at them. A když další děti zmínili bráchu, který zemřel, naštvala se na ně. She wanted everyone else to move out of the house so she could be alone. Nejradši by byla, aby všichni zmizeli z jejího domu, aby mohla být sama. Steve went into the pain and adjusted to the reality of the loss. Stephen vstoupil do té bolesti, aby se přizpůsobil realitě té ztráty. Maria did not enter the pain and left reality. Ale Marie nešla do té bolesti a ztratila se postupně realitě. This idea of pain is not very attractive to me. Taková představa bolesti, to pro mě není nic přitažlivého. Personally, I don't like pain. Osobně já nemám rád bolest. Most people don't like pain. A většina lidí nemá ráda bolest. And we often will wonder, why does it hurt so much? Většinou si říkáme, proč to tak bolí. This morning I talked about how we comfort or calm ourselves by what we attach to. Ráno jsem mluvil o tom, jak potěšujeme a uklidňujeme sami sebe tím, že k něčemu přilneme. That when I attach to a person or a thing, it brings me comfort. Že když přilnu k osobě nebo k věci, tak mě to přináší potěšení, uklidnění. And when I lose what I'm attached to, it rips my heart. Ale když to ztratím, tak mě to vyrve srdce z těla. It hurts because I'm designed to be connected. A bolí to, protože jsem vytvořen tak, abych byl propojen. But the consequences of sin are that I constantly have losses, breaking the connection. Ale důsledkem zla v tomto světě je, že neustále prožívám ztráty a propojení se přerušují. I'd like you to think of pain as a signal. A byl bych rád, kdybyste o bolesti přemýšleli jako o signálu, o znamení. Imagine this is a campfire and we're cooking sausages. Představte si, že tohle je táborák a my opíkáme buřty. And if I step into the fire while I'm talking to someone else, a když s někým mluvím a u toho šlápnu do ohně, this is going to cause a lot of pain. Bude to hodně bolet. Now what is the pain telling me to do here? A co mě ta bolest říká, že mám udělat? Go away. Go away, quickly. Rychle vytáhnout nohu pryč. What happens if I ignore the pain? This doesn't really hurt, this doesn't really hurt.
tak co se stane, když budu ignorovat tu bolest a budu říkat, to ve skutečnosti nebolí, to ve skutečnosti nebolí. I lose my leg. Yes, I catch on fire. A chytnu. I get destroyed. A mě samotného to celého zničí. The pain helps me. A ta bolest mě pomáhá. It helps me get away from things that will destroy me. A pomáhá mě, abych se vzdálil od věcí, které by mě jinak zničily. In a similar way, Podobným způsobu, when we lose someone we love, podobně když ztratíme někoho, koho máme rádi, when we lose hope or lose joy, nebo ztratíme naději, ztratíme radost, when we lose something we're attached to, přijdeme o něco, k čemu jsme přilnuli. the pain serves an important signal. Ta bolest slouží jako důležitý signál. It says change. Říká, změň se. It says adjust. Don't stay the same. Říká, přizpůsob se. Nezůstaň stejný. Now, why do I have to change? I've already had a loss. Proč bych se měl měnit? Přece prožívám ztrátu. Think of Maria. Vzpomeňte si na Marii. She receives news that her son has been killed in a car accident. Dostala zprávu, že její syn se zabil při autonehodě. And she went on living as if that didn't happen. A ona neustále žila, jako by se nic z toho nestalo. She lived as if he were still alive. Ona žila, jako kdyby ten syn byl pořád naživu. And everyone else was further away from him. A všichni ostatní byli dál a dál. She experienced God being very far away from her. A taky měla pocit, že Bůh je strašně daleko. In order to avoid the pain, she had to leave reality. A aby se vyhla bolesti, tak musela žít mimo realitu. And it was only when she went through the pain that her relationships were restored. A až poté, co byla schopna projít si bolestí, tak byla schopna obnovit vztahy, které měla. Pain motivates us to adjust to what we do not have. Bolest nás motivuje k tomu, abychom se přizpůsobili tomu, že nemáme něco. At first, when we experience a loss, we try to undo it. Když poprvé zakusíme ztrátu, snažíme se udělat, aby to nebylo. We may say, no, that can't be real. Ne, to nemůže být pravda. Maybe there's a mistake. Možná je to omyl. But then when we find that the loss is real and final, ale když zjistíme, že ta ztráta je skutečná a že se s ní nedá nic dělat, we tend to have an empty feeling. máme pocit, že je tady prázdno. We might feel despair. Možná depresi. We might feel hopelessness. Možná cítíme beznaději. We might feel great fear. Možná cítíme silný strach. We might feel angry. Možná zase cítíme naštvaní. We might feel all of these and more combined. A možná cítíme všechny tyhle dohromady a ještě další. When we talk about loss in psychology, we use the term the principle of irreversibility. Když se bavíme v psychologii o ztrátě, tak říkáme tomu princip nenávratnosti. We only adjust to a loss when we are fully convinced that the loss is permanent. Jsme schopni se přizpůsobit ztrátě jenom tehdy, když si uvědomíme a připustíme, že ta ztráta je navždy. If the loss isn't permanent, I'll keep looking for it. Pokud ta ztráta není trvalá, tak
pořád budu to, co jsem ztratil, hledat. I will protect myself by not thinking that it's forever. A ochráním sám sebe tím, že si budu myslet, ono to není na pořád. If the loss is not permanent, I will not change. A pokud ta ztráta není trvalá, tak se nezmění. So when we confront a loss, our mind tries to undo it. Takže když se setkáme se ztrátou, tak naše mysl se snaží dělat, jako by to nebylo. And we have to find out, is the loss real and forever? A my musíme zjistit, jestli ta ztráta je opravdová a jestli je na pořád. And when we recognize that the loss is permanent, když si uvědomíme, že ta ztráta je trvalá na pořád, we may fight it a little longer and then we surrender. Možná to ještě nějakou dobu budeme zkoušet s tím bojovat, ale pak se nakonec poddáme. The loss affects our whole body. A ta ztráta ovlivňuje celé naše tělo. This broken attachment impacts all areas of our life. Ta narušená náklonnost k něčemu ovlivní všechny oblasti našeho života. I mentioned some of the emotional changes that occur with a great loss. Já už jsem zmínil některé věci v emocích, které se spojují s velkou ztrátou. But it's common that our thinking is impaired and our memory is poor. Ale taky je běžné, že je ovlivněno naše myšlení a máme chabou paměť. We may have feelings of unreality or have a vision of seeing the person who is gone. Možná můžeme mít pocity, že nic není skutečné, anebo dokonce mít jako vidění lidí, kteří už jsou dávno pryč. And our sleeping and our appetite may be disturbed. Je narušen náš spánek a je narušená naše chuť. We may have social avoidance or become very clingy socially. Buď to získáme, buď to se budeme vyhýbat druhým lidem, anebo naopak zase k někomu strašně přilneme. We may have body aches, headaches. Může nás bolet tělo, může nás bolet hlava. Our immune system may decrease and we may become ill frequently. Naše imunita je narušená a jsme často nemocní. Weight gain, weight loss. Můžeme ztratit váhu, přibrat váhu. Hair loss. Ztratit vlasy. Upset stomach. Žaludek vzhůru nohama. And we may have many kinds of spiritual changes. A spoustu duchovních změn. Where is God right now? Kde je tady v tom Bůh? If God loves me, how could he allow this to happen? Pokud mě Bůh má rád, jak by mohl dovolit, aby se tohle stalo? Is God good? Je Bůh opravdu dobrý? This is not new development in human history. A v lidské historii tohle není nic nového. We see these very questions asked in the Psalms. Přesně tyhle otázky vidíme, že se ptají lidi, kteří se modlí v žalmech. The psalmist often question, where are you, God? Žalmisti se často ptají, Bože, kde jsi? Why do the wicked prosper and I am hurting so deeply? Jak to, že se tomu zlému daří a já prožívám bolest? The same questions we ask. Stejné otázky, které se ptáme my. And God gave us the Psalms because he wants us to know we can ask those questions. A Bůh nám dal tyhle žalmy, proto abychom věděli, že se můžeme ptát na takové otázky. Because we do ask those questions. Protože my se na takové otázky ptáme. But the rest of the psalm is how God answers those questions. Ale zbytek těch žalmů je, jak Bůh reaguje na takové otázky. All of the person is impacted by the loss. Tou ztrátou, kterou prožíváme, je ovlivněn celý náš člověk. This is natural. Je to přirozené. This is what happens to all people when they experience a broken attachment.
Stává se to všem lidem, když zakusí, že jejich náklonnost k někomu je najednou přerušena. As painful as it is not unhealthy. Jakkoliv je to bolestné, není to nezdravé. And we talk in psychology about a grief work. A v psychologii mluvíme o práci se zármutkem. A process of adjusting to the loss so that I can live in the present. Je to proces přizpůsobování se té ztrátě, abych mohl žít v přítomnosti. Maria did not adjust to the loss and she lived in unreality. Marie se nepřizpůsobila té ztrátě a žila v neskutečném světě. Steve went into the pain and felt the loss. Steve šel do té bolesti a cítil tu ztrátu. He did the work of grief and adjusted well. Pracoval s tím zármutkem, prožil si ho a přizpůsobil se nakonec. And the work can be summarized this way. A ta práce se dá shrnout asi takto. I have to let go of my attachment to what I have lost. Musím se vzdát té náklonnosti té věci. I have to say goodbye to what is gone. Musím říct s Bohem tomu, co už je pryč. And there will be an empty spot in my life. A v mém životě najednou zůstane prázdné místo. So that then I can say hello to what is available right now. Abych mohl říct vítej tomu, co je mě k dispozici právě v této chvíli. If I hold on to what is gone, pokud se budu takhle držet toho, co už je nenávratně pryč, I can't receive what is here right now. Nemohu přijmout to, co je tady pro mě teď. Maria could not receive the love of her husband or other children. Marie se nemohla radovat z lásky jejího manžela a jejich dětí. The only way she could experience that love is to go through the pain. Ale jediný způsob, jak by mohla zakusit tu lásku, je, aby prošla skrz tu bolest. Please recognize that's what our Savior has done for us. Všimněte si, tohle pro nás udělal náš zachránce. He volunteered to go through the pain of the consequences of the fall so he could love and we could love him. On prošel skrz tu bolest lidského pádu, těch následků toho pádu, abychom my mohli vědět, že nás má rád. So how do we do this work? Jak tedy děláme tu práci se zármutkem? I'm going to suggest you 4 tasks. Navrhnu vám 4 úkoly. First, we have to accept the reality that the loss is real and final. To první, potřebujeme přijmout realitu, uznat realitu toho, že ta ztráta je natrvalo a skutečná. If we continue to have hope that the loss is not final, we will not make the adjustment. A pokud pořád budeme doufat, že třeba to ještě není úplně konečné, tak se nikdy nepřizpůsobíme. I was talking to a woman whose father was killed on 9/11 when the towers collapsed. Já jsem mluvil s ženou a její taťka zemřel 11.9., když ty 2 věže v Americe se zřítily. On the day of the attack, she was home because she was ill. Ten den, když došlo k těm útokům, tak ona byla doma, protože byla nemocná. Her father called her to say, goodbye, I'm not going to survive this. A její táta jí volal a řekl jí s Bohem, protože tohle asi nepřežije. She saw the tower come down that he was in. A ona viděla, jak se ten mrakodrap zhroutil a věděla, že je v něm. But they never found any biological markers of him in all the rubble. Ale v těch troskách nikdy nenašli žádné biologické stopy po její moci.
Žádný. Nikdy jsem nic nenašel. So 15 years later, she tells me, I still wonder if one day he's going to come home. A o 15 let později mi říkala, já si pořád říkám, že třeba jednoho dne se vrátí domů. I wonder if he will all of a sudden remember who he is and come back to me. Jestli si třeba najednou nevzpomene, kým je a nevrátí se zpátky ke mně. And part of my work with her was for her to accept that he's not coming back. A část toho, o co jsem se s ní snažil, je pomoct jí přijmout fakt, že už se nikdy nevrátí. We have to accept this with our mind as well as our heart. A musíme to přijmout jak v hlavě, racionálně, tak i svým srdcem. And that leads us to the second task we must do. A to nás vede k druhému úkolu, který musíme udělat. We must experience the pain and go through it. Musíme zakoušet tu bolest a projít skrze ní. As soon as she fully accepted he's never coming back, the pain was very intense for her. Jakmile si úplně uvědomila, že už se nikdy nevrátí, ta bolest byla neuvěřitelná. Pain is a signal. A ta bolest je signál. She had to identify what she was saying goodbye to. A ona si musela uvědomit, čemu doopravdy říká s Bohem. You see, we say goodbye to each attachment. A my říkáme s Bohem každé té náklonnosti, kterou máme. I say goodbye to my father, but I also say goodbye to my plans with my father. Já říkám s Bohem mému otci, ale také říkám s Bohem plánům, které jsem měl s mým tátou. For her it was, I say goodbye to the possibility he will be at my wedding. Pro ní to znamenalo říct s Bohem představě, že táta bude na mé svatbě. I say goodbye to him ever knowing my children. Říct s Bohem tomu, že někdy by poznal, jaké budou moje děti. I say goodbye to ever knowing him as an old man. Říct s Bohem tomu, že ho někdy poznám jako starého dědečka. Every place there's an attachment, an expectation, a memory, we have to say goodbye. A každému takovému místu, ke kterému přilneme, nebo máme vzpomínku, nebo představu, nebo očekávání, tak musíme říct s Bohem. At first there are thousands of these attachments. A ze začátku jsou takových věcí tisíce. But as time goes on, there are fewer and fewer that we haven't yet encountered. Ale jak jde čas, tak je jich méně a méně těch, se kterými jsme se ještě nesetkali. But I can't say goodbye to him not being at Christmas until I get to Christmas. Ale často mu nemůžu říct s Bohem tomu, že bude se mnou na Vánoce, než ty Vánoce přijdou. So in the first year we encounter many of these broken attachments. Takže první rok se potkáme se spoustou takových narušených přilnutí, které máme. And each time we encounter, it's like it's the first time. A pokaždé, když se s tím setkáme, tak to vypadá jako, že je to poprvé. It is the first time I've grieved this particular broken attachment. A je to opravdu poprvé, když si uvědomím to jednotlivé konkrétní přilnutí něčemu. The third job or task that we must do in the grief work Třetí úkol, které musíme udělat, když nakládáme se smutkem, is to adjust to living without what I have lost. Je přizpůsobit svůj život tomu, že žiji bez toho, co už jsem ztratil. How do I live right now without what I have been attached to in the past? Jak mám žít právě teď, bez toho, k čemu jsem v minulosti přilnul? New habits, new expectations, Nové zvyky a nová očekávání. new patterns.
nové způsoby života. But there feels like there's such a hole in my life. Cítí to jako, je to cítit jako kdyby byla díra v mém životě. And that brings us to the fourth task of the work of grief. A to nás vede ke čtvrtému úkolu v práci se zármutkem. All of those memories, all of those old attachments, Všechny ty vzpomínky, všechny ty staré náklonnosti, they don't disappear. ony nezmizí. They go into a new place inside us. Jdou v nás do nového místa. And that hole that we have felt A ta díra, kterou jsme naplnili, becomes availability for new experiences and relationships right now. se stává příležitostí pro nové zkušenosti a nové zážitky. In this grief work, we let go of what is lost V této práci se zármutkem říkáme s Bohem tomu, co jsme ztratili. and that creates an open place to receive what is available right now. A to vytvoří otevřené místo, abychom mohli přijmout to, co je nám k dispozici právě v této chvíli. We then have a new relationship with what was lost or who was lost. A tím se vytvoří nový vztah s tím, co jsme ztratili. We can't go back in history, that is impossible. Už se nemůžeme vrátit v čase, to není možné. But we relate to them through memories and emotions inside us. Ale k tomu, o co jsme přišli, se vztahujeme nově skrze vzpomínky a pocity. I'd like to illustrate this with a little story. Chci to ilustrovat, osvětlit takovým malým příběhem. Let this heart represent all of our attachments and expectations that we have. Tohle srdce, pojďme si představit, že reprezentuje všechny naše náklonnosti, všechny naše vztahy. And each little heart is a specific memory or activity or emotion that we had associated with what is lost. Každé to malé srdíčko je malá vzpomínka nebo náklonnost, kterou máme z konkrétní věcí, kterou jsme ztratili. I'd like to tell you the story of Jack and Mary. A chci vám vyprávět toho příběh Jacka a Marie. They were neighbors of mine when my children were younger. Když moje děti byly mladší, tak to byly naši sousedi. They were in their late 80s. Byli v 80 a něco jim bylo. And very much in love with each other. A byli do sebe strašně zamilovaní. Mary loved to work in the garden. Mary milovala práci na zahradě. Jack liked to help her. A Jack jí rád pomáhal. Jack still wanted to do the repairs on his house. A Jack si sám dělal opravy svého domečku. And I remember one time Mary came to me and said, Dan, can you get Jack off the roof? A jednou za mnou Marie přišla a říkala, Dane, prosím tě, můžeš dostat toho Jacka ze střechy? I said, Jack, come down. A já jsem říkal, Jacku, slez dolů. And he said, later. A on říká, až později. So I held the ladder. A tak jsem aspoň držel žebřík. This couple was full of life. A tenhle pár byl plný života. And they treated my children like they were their grandparents. A k našim dětem se chovali jako babička s dědou. One day in June, Jack came to me with a very sad face. A jednou, ale za mnou Jack přišel a jeho tvář byla neuvěřitelně smutná. And he looked at me and he said, Dan, Mary has cancer. A jednoho dne se na mě Jack podíval a řekl, Dane, Maria má rakovinu. He said, my world is breaking apart. Můj svět se rozpadá. He told me, the doctor said it's very advanced, there's not much they can do. A řekl, doktoři mě říkali, že je to v pokročilém stádiu a už se toho moc nedá dělat.
A couple of days later, she went into the hospital thinking only for test, but they kept her. O několik dní později šla do nemocnice a myslela si, že jde jenom na testy, ale oni si ji tam nechali. And Jack came over that night and said, "It's not good." A Jack přišel k nám ten večer a říkal, nevypadá to dobře. There doesn't seem to be any hope for her healing. Už tam není naděje, že by se mohla uzdravit. They were praying for her, Modlili se za ní, but he was recognizing the world as he knew it was gone forever. ale on si začal uvědomovat svět tak, jak ho znám. Her health would never be what it was. Je navždy pryč a její zdraví už nebude také, jak bývalo. We visited her the next day. Další den jsme za ní šli na návštěvu. And we were shocked at how sick she was. A šokovalo nás to, když jsme viděli, jak moc je nemocná. And then a couple of days later, he came over to our house with his daughter, who came in from out of town. A o pár dní později přišel za náma i s dcerou, která přijela ze sousedního města. And he said to us, Mary died. A řekl nám, Marie zemřela. There's a ripping of the attachments. A v tom bylo to roztržení té náklonnosti. He was almost like a shell. On byl jenom taková skořápka. His children, grandchildren, great-grandchildren literally lived all around the world. Jeho děti, vnoučata a pravnoučata žili doslova po celém světě. And it took them a few days to all come in to be with him. A trvalo to několik dní, než všichni se sešli, aby mohli být pospolu. But later he told me that when they arrived, he missed Mary even more. Ale on mě řekl, že když přišli, tak mu Marie chyběla ještě víc. He had never been with them without Mary being there. Protože on s nimi nikdy nebyl, bez toho, aniž by spolu s nimi byla Marie. There were huge holes. Byly to obrovské díry. They had the funeral and he talked to everyone, but he remembered nothing of it. Měli pohřeb a on si tam povídal se všema, ale vůbec na nic si nepamatuje. For the first time in 50 years, he sat in the pew at church without her next to him. Poprvé za 50 let seděl v kostelní lavici bez toho, aniž by ona seděla vedle něho. A couple of his daughters stayed with him for about 6 weeks. Jeho dcery s ním zůstaly několik týdnů. But then they returned to their families. Pak se vrátili ale ke svým rodinám. And for the first time, and I believe it was 62 years, A poprvé, myslím si, že to bylo 62 let, he was completely alone in the house. byl v domě úplně sám. He said, I never realized how big this house was. Nikdy jsem si neuvědomoval, jak veliký je to dům. The next Sunday, he walked to church, as they always had done. Příští neděli šel do církve, do sboru, tak jako to vždycky dělával. And he always sat in the second row in the front. A vždycky seděl v druhé řadě hned vepředu. And he went and he sat and he was all by himself. A šel tam, sedl si tam a byl tam úplně sám. And he looked around and it seemed like everybody else was a couple except for him. Když se ohlížel okolo sebe, tak se mu zdálo, že všichni ostatní jsou v párech, až na něho. He excused himself and did not stay for the service. A tak se omluvil a nezůstal tam na shromáždění na bohoslužbě. The next Sunday, he didn't go to church. A další neděli už do shromáždění nešel. Sunday after that, he didn't go to church. A další neděli taky ne. Some time passed and it was Christmas time. Uběhl nějaký čas a přišly Vánoce.
Now Mary was very good at decorating and cooking and being hospitable. A Marie byla úžasná na vyzdobení domů, vaření, pečení a pohostinnost. His job was get out the boxes of decorations. A jeho práce byla vytáhnout krabice s dekoracemi. He got them out and they sat there on the floor. A tak je vytáhl a položil je na podlahu. For the first time, Mary was not there to decorate. A poprvé tam Marie nebyla, aby ten dům And he vyzdobil. missed her so much. A ona mu strašně chyběla. The kids came, they had Christmas together, A přišly děti a měli společně slavit Vánoce. but he had not been without Mary at Christmas since he returned from the army in 1946. Ale slavili spolu s dětmi Vánoce, ale on neslavil Vánoce bez Marie od té doby, co se vrátil z armády v roce 1946. He was so glad they were there, but there was such a hole that Mary wasn't. Byl opravdu rád, že tam ty děti byly, ale byla tam obrovská díra v něm. As winter continued, he decided, I want to go to church. Jak zima nabývala na síle, tak se rozhodl, chtěl bych jít zase do sboru. So he thought, if I walk in late and sit in the last row, maybe I can do this. Možná bych to mohl zvládnout tak, že půjdu pozdě a sednu si do poslední lavice. So he did, and he sat next to a mother, a father, and 3 little boys. A takže to udělal a sedl si do lavice, kde seděl máma, táta a 3 malé děti. He didn't remember much of the message, Moc si nepamatoval kázání. but he saw the boys drawing pictures of airplanes dropping bombs. A on si nepamatoval moc kázání, ale dobře si pamatoval, že ti kluci kreslili obrázky letadel, jak pouštějí bomby. One of the many things boys may do during church. A jedna z mnoha věcí, které my kluci děláme během shromáždění. Jack had flown a fighter plane in World War II in Italy. A Jack lítal se stíhačkou během druhé světové války v Itálii. So he drew a picture of the plane that he had flown and he gave it to the boy. Takže on nakreslil obrázek letadla, ve kterém lítal a dal to tomu klukovi. The boys got excited and they drew more pictures and gave it to Jack. A ti kluci byli totálně nadšení, nakreslili obrázky dalších letadel a dali to zase Jackovi. Jack drew some more, gave it back. A Jack zase nakreslil nějaké další a dal jim je zpátky. And then the sermon was over. A pak skončilo kázání. Jack thinks, I survived. A Jack si říká, jo, přežil jsem to. Now I've got to get out of here. Tak teď rychle pryč. And he felt a hand on his arm. A cítil na své ruce ruku, na své paži. And the mother said, thank you. A ta mamka řekla, díky moc. Our boys have never behaved that well in church before. Naši kluci se ještě nikdy nechovali na bohoslužbách tak dobře, jako teď. What are you doing next? Would you go to lunch with us? Jaké máš plány na odpolko? Půjdeš s náma na oběd? Jack thought, A Jack si řekl, I have nothing scheduled till Easter. nemám nic v plánu až do Velikonoc. Yeah, so I'll go to lunch with you. Tak jo, tak půjdu s vámi na oběd. At lunch, he found out that this family had just moved from the East Coast to where they were living now. A při tom obědě zjistil, že ta rodina se zrovna přestěhovala z východního pobřeží do toho místa, kde teď žijou. They didn't know people in the community yet. V podstatě tam nikoho neznali. Their sons, grandmas, and grandpas were 1,000 kilometers away. Jejich synové, babička s dědou byli spoustu kilometrů daleko. Jack told them about Mary. A Jack jim vyprávěl o Marii. And as he's telling them about Mary, A jak vyprávěl o Marii, he feels their acceptance of him.
cítil, že oni ho berou. And they asked him, can you go to lunch with us next weekend? A oni říkali, no můžeš s náma i příští týden na oběd. And he thought, well, I have nothing planned till Easter. No, jako dobře, nemám úplně nic plánu až do Velikonoc. Yes, I'll go with you. Tak jo, půjdu s váma. And he started to form a new attachment. A začal si vytvořit nové vazby, nové náklonnosti. He continued to get to know this family. A tak víc a víc poznával tu rodinu. And they had him over to their house. A dokonce ho pozvali k ním domů. And he became their substitute grandpa. A stal se jim takovým náhradním dědečkem. And he started to experience good things happening right now. A začal zakoušet dobré věci, které se stávaly právě teď tady. And then one Saturday morning something happened that greatly surprised me. A pak jednu sobotu ráno se stala věc, která mě moc překvapila. Early on a Saturday morning I heard a knock on my door. Brzo ráno v sobotu jsem slyšel zaťukání na dveře. So I started to walk out half awake. Takže jsem tak polospale přišel ke dveřím. And here's Jack with a smile and 2 cups of coffee. A tam je Jack s úsměvem a 2 šálky kávy v ruce. Or at least something he was calling coffee. A nebo něco, aspoň čemu říkal It kávu. was very thick. Bylo to takové husté. He said, Dan, do you want a cup of coffee? Dané, dáš si kafe? I said, yes, come on in. A já jsem řekl, tak jo, pojď dovnitř. He goes, let you tell you what happened this morning. Já ti povím, co se dneska ráno stalo. And what he told me is, for many decades, Jack and Mary had the same schedule every morning. Mnoho desetiletí měl Jack s Marí stejný plán na ráno, každé ráno. Jack would get up and walk the dog and bring back a newspaper. Jack vstal, šel ven se psem a domů přinesl noviny. Mary would get up, fix coffee, and have it ready for him when he got back with the dog and the newspaper. A Marie vstala, nachystala kafe a připravila mu ho, když se vrátil z pejskem. And then she died. A pak zemřela. Now they had spent hours and hours sitting at that table, drinking coffee, and talking about what was in the newspaper. A pak strávili hodiny a hodiny tím, že spolu pili kafe a bavili se o tom, co bylo v těch novinách. But now he would come in with the dog and the newspaper and sit down, and there was no one to talk to. Ale teď najednou přišel domů s novinami, se psem, sedl si a nebyl tam nikdo, s kým by mohl mluvit. But on this particular Saturday, he recognized another loss he had had. Ale tu konkrétní sobotu si uvědomil další ztrátu, kterou prožil. He lost the person who made the coffee. Přišel o toho, kdo mu dělal kafe. He said as he realized that, he just started to cry. A když si to uvědomil, tak najednou začal plakat. He hadn't recognized up to that point that he was not having coffee anymore. A najednou, až do té chvíle si vůbec neuvědomoval, že už vlastně vůbec nepije kávu. And he said as he was sitting there crying, he started to laugh. A řekl, jak tam seděl a plakal, tak najednou se začal smát. He said, Jack, you're a pretty smart man. Řekl si, Jacku, ty jsi docela chytrý chlapík. I bet you could make a cup of coffee if you tried. Docela se vsadím, že bys zvládl udělat šálek kávy. So he saw this machine that he had seen his daughters make coffee with. Tak se podíval na tu mašinu, viděl, že jeho dcera není dělá kafe. And he got out the coffee and
put as much as he could fit in. Tak vytáhl kafe a nasypal tam tak moc, jak tam mohl narvat. Filled it up with water and pushed a button. Naplnil to vodou a zmáčkl čudlík. And black stuff came out. A černá něco z toho vytekla. And he said out loud, Mary, look what I did. A říkal mě, řekl jsem nahlas, Marie, dívej se, co jsem udělal. And he wanted to share it with somebody. A chtěl to s někým sdílet. So he brought it to me. Takže to přinesl ke mně. I will never forget that coffee for several reasons. Z několika důvodů nikdy nezapomenu toho. But as he's telling me this story, I'm sensing this deep love for Mary. Jak mě vyprávěl ten příběh, tak jsem tomu cítil hlubokou lásku k Marii. At this point, he's not sad. V téhle chvíli nebyl smutný. He has that memory of them together and of her in a new place in his life. Měl vzpomínku na ní v jejím životě zařazenou v novém místě v jejím životě, v jeho životě. It was now part of him, part of his internal system. Už to bylo součást jeho vnitřního systému. And as he talked about his time with Mary, it was often with joy and with a real sense of contentment. A jak často vyprávěl o Marii, tak to často bylo s radostí a takovým pokojem. He continued to add more new attachments in his life right now. Tak teď si vytváří nové vazby, nové náklonnosti. He lived for about another 4 years. Žil ještě další 4 roky. Sometimes he would again encounter for the first time an attachment that he had with Mary, and he'd feel the pain as if it were the first time. Ale někdy narazil na nějaké setkání, které neměl nikdy setkání s vazbou k Marii, které nikdy předtím neměl, a tak cítil tu bolest, jako by to bylo úplně poprvé. And that memory was put in this new special place in him. Ale ta vzpomínka se dala na úplně nové místo v něm. And the openness that he had to life allowed him to make new attachments, new relationships. A ta otevřenost, kterou měl vůči životu, tak mu pomohla zbudovat nové vazby a nové vztahy. When he died, there were some things that he had never yet encountered. Když zemřel, pořád tady zůstávaly nějaké věci, s kterými si ještě nikdy nepotkal. Sometimes people ask, how long does the work of grief take? Někdy se lidi ptají, jak dlouho to trvá, než si člověk projde tím zármutkem. And it takes till heaven. Trvá to do té doby, než se dostaneme do nebe. We're constantly adjusting to the losses that we've had. Pořád se přizpůsobujeme ztrátám, které jsme měli. We're letting go of what we've lost and going through that pain. Říkáme s Bohem věcem, které jsme měli, a procházíme tou bolestí. We're learning how to live with that empty space. A učíme se, jak žít s tím prázdným místem. We're learning how to form new attachments with what is present right now. A učíme se, jak žít, jak tvořit nové náklonnosti a vazby. And we continually develop a new relationship with what we've lost. A neustále si vytváříme nový vztah s tím, o co jsme přišli. We were designed for heaven, the Garden of Eden. My jsme byli stvořeni pro nebe, pro zahradu Eden. But God has also equipped us to cope with the losses that are a consequence of the fall. Ale Bůh nás i tak vybavil schopností naložit s těmi ztrátami, které sebou pád přinesl. And in the work of grief, it is so helpful to have others who accept us during that time of work. A v tom, když pracujeme s tím zármutkem, je tak velkou pomocí, když máme druhé, kteří nás přijmou. We often don't know what to say.
Někdy ani nevíme, co říct. That's okay. A to je v pořádku. Be with them. Prostě jen buďte s nimi. Often we don't know the answers to the questions that they rise. Často neznáme odpovědi na otázky, které nám pokládají. That's okay. A to je v pořádku. Let them ask. Ať se ptají. Share with them what you know for yourself. Sdílejte se s tím, co vy znáte sami pro sebe. Don't try to answer for them. Share yourself with them. Nesnažte se zodpovídat jejich otázky, ale sdílejte se to, co jste zakusili vy. We cannot take away their pain. My jim nemůžeme odejmout jejich bolest. Even God incarnate in Jesus Christ went through the pain. Dokonce i Bůh vtělený v Ježíše Krista prošel bolest. We're told in Hebrews for the glory set before him. Říká se nám v Židům pro tu slávu, která byla před ním. And as we or those that we're ministering to go through the pain, they then can experience life on the other side. A když my, kteří pomáháme těm druhým, They can experience life on the other side of the pain. Tak jim můžeme pomoct, aby zakusili život na druhé straně bolesti. Well, I shared a lot with you on this afternoon. Myslím, že jsem toho řekl dost toto odpoledne. I wanted to give you a picture of the work that we do to adjust to great loss. Chtěl jsem vám dát obrázek té práce, kterou děláme, když se snažíme přizpůsobit bolesti. Are there questions that you have? Máte nějaké otázky?